Čau, Romane. Ahoj. Tak to, přijdeš na afterku? No jasně. A co přednášky, dobrý? Ale super, zaplatil jsem si tady dokonce potom první kafe přes kryptoměnu. Parada. První kafe přes kryptoměnu, jo? Ano. Úplně poprvý. Ano. Tak to je cool. Díky. Ahoj, zdravím vás do budoucnosti a chci vám všem poděkovat, že jste byli na dnešním Chaincampu. Oficiální program konference už je sice za náma, ale za chvilku se můžeme všichni zase vidět na afterparty, kde si to užijeme na baru a s našimi DJs. Díky všem ještě jednou, že jste se tady ukázali a těším se zase příště.